Takže toto si ještě rychle nafilmuju, tu kočku. Aha, dobře. Tu jsem koupil. Jaká je historie kočky? V Itálii. Těto, jo? Kolik? My jsme byli tam na dovolené. V kterém roku? No, tak to mohlo být tak... Těžko říct, no, bylo to odpoledne, to si vzpomínám. A to není to moc dobrý. Ve 20. století. Jo. To taky vím. A co policajt? To je ta Iva, že jo? Ano, ta Iva ta chodila, myslím, druhý rok na vysokou. Aha. Ten? Na zdraví. Děčku, ten policajt se toho dost dožil, že jo? No, ten už prožil, ten už akurát vybledl celý. Ale podívej se jednou, že jeho oči se hýbají, když ho dáš pryč. Jo, jasně, no? To jsem si nevšiml. Víš, děček má 72 roku a ještě se to... Tady ve světě, to myslím, že jo? Co? Znáte to tady? Neznáte, tam si cítím. Už nejsme... No, včera jsme tady. Bože, možná, že jo? Co je včera? Co tady je taky hezké hradiště? No to je asi pravděpodobně. Pojďme ho zase. Já mám rád, jak děček se směje, když Míša se hraje s děčkem. OK? Já kdybych uměl kousat, já bych tě kousnul. Ani vrčet neumím. Víš, a tady jsme odbočili špatně, tady jsme jeli na Uherský Brod, tady. Ale máme jít na Uherský Brod. Ne. To je kles, jo. Tam jsem jel posledně a pak jsme to museli. Málo se rodí. Těžko, já bych chtěl vědět, jak se to cítí, kdybychom jako vrazili do nějakého strobu. To těžké ne, zkusíme to až té korytné, abychom to neměli daleko. Na hřbitov.